Kluci smeknou, už mě vychovali. Ty se možná načíli, protože jako se zpátky. Je mi ctí a povinností vám představit pána síly, řevu, lávy a ohně, dračího krále, rozumbraďáka 16. Poklonit, třikrát lesknout. Uspěláte taky. Děkuji, jste slušně vychovaný, ale ani tenhle král by jedné věci vládnout nemůže. Z čeho? Je vidět, pánové, že vám to vysvětlili doma. Dračí královna se jmenuje Starost Linda. Má problémy s holkama. Schválně, kdo z vás mluví stejně, jo? Nejstarší princezna bývá podobná nejstarším potomku. Jmenuje se Traidalina. Furt někde běhá, většině nevíme, kde jí má na ní mohla, asi, že to pořádně neumí. Madame Kejvete, jak to znáte, tak jako pán král, použijte šper, který doma udrží. No, ono tohle bude potřeba víc, viď? Už taky trajdáš, co? No, ne, sedíš u počítače. No, to je taková koula pro nou, na nou pro kluky. Prostřední princezna, ta se jmenuje Laidalina. Pokoj na půl ukryzený, knížka na půl přečtená, pek se na půl dostříhaný, nádobí na půl vomitý. Nikdy nedodělá nic do konce. Taková všeobecná kámoška tady, co? A co ta nejmladší? Ta se jmenuje Rozcaplína. Vždycky musí být po jejím. A když není, tak se nafoukne. A jasně vtrká! Co? Kde se to vtrká? Já si myslím, že vám to jaký bude víc. No, právě kvůli ní, která přežerou princeznu. Chtěla se zbavit princezny třešinky z hradu Pecka. A tak uzavřela společně čarodějem z Lovistína, takže uzaváma ten elixír. To je Dracus princeznus Schmacus. Dračovou měla by byly a od té doby nám žerou princezny a já doufám, že furt hledáte truhličku. Hledáte? Jo. Tak tohle? Truhlička. Myslíte ona? Já jsem minule otevřel truhličku. Byla tam myš, kousala mě do nosu. A já odmítám mít pokousaný nos po druhý. Takže ty jsi jinam šla, ty otevřeš. Já jinam otevřeš. Ty jinam čas, Ježíši. Pojď. Ježíš, že se bát nemusíš, to má zatím nespravnost. No, ale prosím. Já to nemůžu. Co to? Hra, ty jsi takový vhodnej, ty umíš už hezky číst, viď? Tak to přečti. Nahlas, ať to všichni slyší. Akorát ti to je roztrhen. Archibaldovo dračí zaklínadlo. Hnáty tačí zuby dračí. Na draky se všichni mračí. Draci mají pověst zlou, princezny se nežerou. My teď drakům radu dáme, princeznu si uhlídáme. Ráno snídej ovoce, oběd si jeď v potoce. Oběd, ne oběť. Večer slupni zeleninu, ta má hodně vitaminů. Hnáty ptačí zuby dračí, na draky ať tohle stačí. Vítr, oheň, voda, zem, chraň princeznu před drakem. A děkuju, myslíš, že to bude fungovat? No, zkusíme to. Oblíknu tě za princeznu a lidi, cože to jako nefunguje. Ne, já myslím, že ty bys jako princezna nebyl k snědku. A my jsme to neradi ztratili. Co si dětka uděláme, že to nestratili? No přece to uložíme do truhly a truhlu někam dáme. Děláš hezky poctivě, člověče. A zasloužíte jste si odměnu u mě dětka. Teda, jestli ji chcete. Jo. Ne, vy nechcete odměnu? Já jo. Tak já vám ji dám, až představíme všechny draky, jo? Tak jo. Hele, tohle je popravčí. Máme tady děcka rádi legraci. Máte rádi legraci? Ano. Aby jsme se měli čemu smát, je tu šašek po brkofrka. Ale nemá se tu zlobit, a pak je tady kat hubců.